Pottermore je příběh o velmi nesourodé rodině, která se přestěhuje z Anglie do mystické, magické, zvláštní vesnice Evermore. No, stěhují se na zámek. Vítejte v Evermoreu. A v tom zámku je gobelín, který předvídá budoucnost. Na tom gobelínu je příběh Evermoreu. Odtud pochází magie. To vytváří záhadu. Ten gobelín je zde na zámku už po staletí a stále se vyvíjí. Obraz našeho života v Evermoreu předpověděl váš příjezd. A Tara se vrhá do dobrodružství, odhalila tajemství a zachránila celou rodinu. To snad ne. Nikdy si neměla přijít do téhle vesnice. Je tu plno akce a vzrušení a taky romantiky. Bál jsem se o tebe. Předtím jsem nikdy na velké natáčecí scéně nebyla, takže to byl trochu stres, ale asi to na tom bylo to nejlepší. Akce! Ty sem nepatříš. Já ti věřila. Dost! Kdybych měla Evermore popsat jedním slovem, řekla bych magický. Strašidelná fantazie. Asi tajemný. Podívejme se, co budoucnost chystá. Tak si nenechte ujít Evermore na Disney Channel.